Dnes okolo 19. hodiny jsme přijali oznámení o tom, že by se v jednom z domů ve Skvrňanské ulici měla nacházet munice a zbraně. Proběhla evakuace 10 osob plus podezřelé osoby. V tuto chvíli míří na místo pyrotechnik, který určí povahu nalezených předmětů. Na místo zhruba před 20 minutami dorazili policejní pyrotechnici, kteří vyloučili, že by se jednalo o něco, co by mohlo kohokoliv ohrozit.